Takže čus, tak vás zase všichni zdravím. Dneska zase uděláme takovou rychlou verzi tréninku. Jak asi už můžete vidět, dneska pojedeme prsa, lýtka, nebo nevím, jestli ty prsa vidíte, nebo lýtka, ale pojedeme dneska trošku takým jiným způsobem, co ještě asi možná neznáte, nebo někdo zná, někdo to cvičí, někdo ne, je to docela brutální na napumpování prsních svalů, že docela hodně lidí píše, že má nějaké problémy s prsama, že jim nerostou a tak, takže pojedeme první cvik, to bude tady tento, tlaky na šikmelavici. Kdo nemá tady tento stroj, můžete jít s jednou ručkama na šikmelavice s velkou činkou. Pojedeme tři série budeme přidávat váhu, jeli jsme 8, 6 opakování, myslím, že ta poslední to už bylo jenom 5 opakování, tady se stovkou, to už jsem se tam šklebil, myslel jsem, že u toho umřu, a nakonec jsem to přežil. Takže tady toto pojedeme 3 série, takové těžší série. A za chvilku vám vysvětlím, co budeme jako poslední sérii. Na poslední sérii ubereme váhu, ubereme tak na 60 kg, samozřejmě váhu si dejte podle sebe, aby to nebylo lehké, aby to nebylo moc těžké. A pojedeme. Podjedeme 5 opakování, jo, takže jedeme a hop, 1, 2 až 5. Položíte tu váhu, napočítat do 10. Ještě tak, no. Ať počítáme 1, 2, 3, napočítáte do 10 a pojedete dalších 5 opakování, jo. A takhle to budete opakovat až do 25. Takhle to bude jedna série. Když to nebudete moc zvednout úplně nahoru, to už nevadí. Kdybyste to měli zvedat 3 cm, prostě se snažte jet 5 opakování, napočítáte do 10, odpočnete si. A to bude vlastně poslední čtvrtá série, jo, na dopumpování prsních svalů. Takže si ještě počkáme, s to vychutnám. A jak jsem vám říkal, kdo nemá tento stroj, můžete jít jakýkoliv jiný. V multipresu můžete jezdit, tam to vlastně ta váha se nejlíp pokládá. Jedné ručky by se zvedaly hůře, byste vždycky pokládali na zem. Ale jak říkám, můžete to jet s čímkoliv. A takovýmto způsobem, trošku podobným, pojedeme u každého cviku dneska, jo. Říkám vám, že na pumpování stojí opravdu za to, bolí to a na prsa pojedeme jenom 12 sérií. Pro někoho to je málo, klidně to zkuste, já si myslím, že to bude stačit. Kdyby někdo měl ještě hodně sílu, můžete jezdit klidně něco navíc. Takže to byla ještě poslední pětka. Jak už můžete vidět, ta váha už nezdrá úplně nahoru, ale to nevadí. Prostě se snažte udělat 5 tam, kam to prostě půjde, jo. Takže zase hop, raz, víte, už poloviční opakování. Prostě napumpování je tam super. Takže tímto vlastně jsme skončili první cvik. Druhý cvik, který pojedeme, už budou jedno ručky. Zase pojedeme 3 série. Tady jsme jeli s 50 kama, jeli jsme po 8 opakováních, jo. Takže to jenom je na šikmé lavici, dejte si sklon, jaký chcete, nižší, vyšší, můžete jít na rovné lavici. Já se snažím vždycky dávat aspoň trošku sklon, ať zabírám více na vršky prsou. Takže to byl vlastně druhý cvik, zase jsme měli 4 série. Šklebím se u toho, kdyby to bylo těžké úplně, no to bylo těžké. Po tom prvním cviku to bylo docela znát. A zase čtvrtá série, kterou pojedeme, bude zase trošku změna, zase si uberte váhu. Já jsem si vzal 30, vy si vemte samozřejmě váhu podle sebe, na té váze tam ani tak nejde. Hlavně se fakt snažte do toho všechno a zase pojedeme. Odjedeme 5 opakování, ale tady jsou zjednoučky, jak to nebudeme pokládat na zem, ale pojedeme takovým způsobem. Uděláme 5, 1, 2, 3, 4, 5 a budeme čekat nahoře a počítáme do 10, jo? 1, 2, 3 až 10, až napočítáte do 10, jo? Takže vlastně a jedeme zase. Zase jenom 5 opakování. Odjedete 5 a teď ty ruce nebudete držet nahoře, ale budete držet dole, ať se vám ty prsa pěkně natáhnou, jo, zase. Zase napočítáte do 10 a pojedete, tady to už je strašně cítit. Tak já vám říkám, když potom ta činka nepůjde zvedat úplně nahoru, nevadí, kdybyste měli fakt zvedat 3 cm, 4, to je úplně jedno, ale snažte se to vydržet až do konce. Teď to asi budete držet nahoře a počítat do 10, jo. Až napočítáte do 10, tak zase pojedete raz. Už můžete vidět, už to nejde ani zvednout. Šklebím se u toho jak velký chlap a teď to zase necháte dole. A to bude poslední pětka, kterou pojedete. A ještě jsem se usmíval, tak ještě to šlo. Víte teď sami, že už to fakt nejde zvednout, nebo mně to nejde, třeba vám to půjde. Snažil jsem se, ale určitě. Hop, a je to za náma. Teď zase další 4 série. A jdeme na poslední cvik, to bude rozpažování. Nástroj zase pojedeme 3 série těžké, zase měli 8 opakování. Jo, zase hop, to asi všichni znáte, kdo nemá tento stroj, můžete jít rozpášky, můžete jít pack deck, jo, prostě jakýkoliv jiný cvik, který chcete, který vám zabírá na prsa, takže můžete jít jakýkoliv jiný cvik, s tím jak nestresujte, jo, už jsem se jí potil, šklebím se, to je dobré, nevím, že jsem cvičil.
s úsměvem tomu nešlo. A teď pojedeme poslední a to je zase, ubereme zase váhu, tak na 70% a pojedeme zase 5 opakování. A teď to bude teď zase nahoře, jo, a počkáte do 10. Vlastně, aby ten tlak byl pořád v těch prsou, je to super cvičení. Teď zase pojedete 5 opakování. A teď budete zase držet to závaží dole, ale nebudete to pokládat, budete držet prostě furt v tenzi ty prsa. Jo, hop, vidíte to? Prostě se to nepokládá, počítáte do 10. Tady už to počítání je daleko rychlejší, ať už to máte co nejrychleji za sebou. Ale prostě vidíte, už to nejde ani zvedat prostě. Tam se hlavně musíte snažit držet až 25 opakování, jo. Tak už máme 15. Jako někdy to zkuste na nějakém cviku a říkám, že napumpování je úplně brutální, je to úplně změna, je to takový nový podnět pro ty svaly, jo, tak zase je to něco jiného, takže myslím si, že na kvalitu to bude prostě super, super cvičení. A to jsme vlastně měli 12 serií na prsa, to si myslím, že víc, je víc než dost. Další cvik pojedeme lítka, nejdřív pojedeme ve stoje, pojedeme tady takhle v multipresu, kdo nemá třeba tenhle stroj normálně, co se jezdí, tak my ho máme, ale máme tam jakoby menší váhu. Takže jezdíme někdy tady takhle v multipresu, dáte si dolů kotou už normálně a jedete dolů nahoru. Tady máme 150 kg, tak na zahřátí, když jsme dávali 200, když jsme jezdili jsme 12 opakování, snažili jsme se těžší váhy. Jo. A zase jsme jenom 4 série, tady hop, tak zase dolů nahoru. No a teď jsme dávali ještě poslední sérii, tam jsme přidávali ještě na 250 kg. Jsme zkoušeli, jsem si říkal, no snad mě to nerozlomí, nerozbije, mě takového hubeného kluka a nakonec jsem to přežil, takže jsem byl rád, takže mě teklo, tady už jsem zatínal i tím, co jsem neměl, jo, zase prostě dolů nahoru, nevím, jestli jsem snad poslední dělal 12 nebo jenom 10, ale prostě fakt snažte se tam dát všechno, ať ty lítka aspoň nějaké máme, když my je moc nemáme, málo kdo má pořádné lítka. Nějaké talenty mají lítka, my nemáme, že? Na kardiu je vždycky spalíme, nevadí, hlavně, že nás to baví. A tady, jak už můžete vidět, je další cvik, to jsme měli v sedě, ale to bude v super sérii, pojedeme 15 opakování, snažte se dát takovou trošku větší váhu, 15, a potom ve stoje se postavte na nějaký stupínek nebo na nějaký stroj, tak jak tady třeba, a jdeme dolů natáhnout a nahoru zmáčknout a zase, jo? Takže to vlastně bude super série, pojedeme 4 a 4, aby jsme zase měli 12 sérií, jo? Takže jak jste mohli vidět, první cvik byl ve stoje, můžete jít jakýkoliv. Druhý cvik je v sedě, zase pojedete 15 opakování a hnedka to pojedete v super sérii ve stoje, ať se ty lítka pořádně napumpujou. Jo? Myslím, že trénink byl dneska docela rychlý, stál za to, fakt jsem cítil i lítka, i prsa. Teďko něco dobrého na zub, no a jde se domů. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, čuuu.